Ježiši Krištofe, co blbneš, prosím tě? Já na tebe celou dobu čekám, tady máme točit. Cukrovou vatu, cukrovou vatu. Ne, cukrovou vatu ne, takhle si sem stoupni. Tak, usmívej se a jdeme vítat diváky, jo? Připravenej, můžem? Je úterý večer a je tu další Filmshot, kde vám přinášíme novinky ze světa filmu. Takže na úvod si řekneme, co nás čeká. Jako já s ním fakt nebudu dělat prostě. Krištofe! Krištofe, tu si fakt děláš prču, ne? Co má tohle zase znamenat? Jako já s ním opravdu nebudu dělat. Dejte mi třeba Haricha, s tím se vejdu na výšku do záběru. Když je ze Slovenska, tak chodí včas. No ne, nech toho, jako fakt seš jak malej. No, prostě pojď, no. Jak jste už asi sami zjistili, filmy pro děti dost často baví i dospělé. Proto si posvítíme na animáky, se kterými se za poslední léta roztrhl pytel. Jak ale uvidíte, nové animáky se do první pětky až na výjimku nedostaly. Takže podle serveru ČSFD nabízíme 5 nejlépe hodnocených animovaných filmů. Páté místo má česká hororová pohádka Čarodějův učeň. Brr, ještě teď mi běhá mráz po zádech, když si na tu pohádku vzpomenu. Čtvrtá příčka patří disneyovské klasice Sněhurka a 7 trpajzlíků z roku 1937. Bronzová placka putuje zelenému, ošklivému, ale vlastně fajn chlápkovi, Šrekovi, první díl. Stříbrná medaile patří japonské princezně Mononoke. Je to princezna Mononoke. A vítězem je 12 úkolů pro Asterixe. Pokud jste ještě žádný z těchto filmů neviděli, aspoň máte inspiraci na nudné letní dny. No nekoukej po mně, mluv. Si to řekni teď všechno sám prostě. No jo, no tak. Vzhledem k tomu, že jste asi nestihli 1.6. den dětí, tak nemusíte zoufat a můžete se 15.6. vydat do jakýkoliv pobočky Cinema City, kde probíhá dětská neděle. Říkám to dobře. A kde proběhne taky předpremiéra filmu Jak vycvičit draka 2? Ježiši Maria, tři informace si nejsi schopný zapamatovat. Ale důležitý je, že tam budou taky nafukovací hrady a různý další blbosti, dětský koutky a tak prostě zábava. Krištof, aby nám ukázal, že je moderátor, který je schopen si zapamatovat aspoň jeden jediný název filmu, nám řekne, na jaký film uvidíme za chvíli trailer. Viď, Krištofe. Do hrobu. No, ty mě převedeš do hrobu, ale jak se jmenuje celý ten název? Všechny cesty vedou do hrobu. Výborně. Spokojená. Ano, Herodes to byl král. Now you put that under your pillow and the tooth fairy will leave you a penny. There ain't no tooth fairy, idiot. Now clean up that horse shit. Welcome everybody to the Wild Wild West. The American frontier in 1882 is a terrible place in time. Oh, hey, look, it's the ice. Why is it so big? So it doesn't melt. It's actually really interesting how they do it. Ah! Ah! That went south so fast! Ah! There are a million ways to die in the West. Outlaws, hungry animals, diseases. You know cholera? The black shit. The black shit. Ouch! That came out of my penis! I would like to welcome a new member to our community. Welcome to our awesome town. What's with this fair? Every year people die. Really? Everybody hold still. Oh! Hold still! People die at the fair. People die at the fair. Somebody in this town is going to die. My God, somebody's gonna get fucked up. Please don't shoot us on sex night. You beat this guy at a gunfight, you're gonna be a real hero. I've never actually fired a gun before. I'm gonna teach you how to shoot. This is my first vagina. You've never seen one? No, I feel like I should have a piece of cake or something. All right, you ready? Yeah. It's that right there, right? Oh, yeah, it's this. It's like from here to here. Oh. But that's just the outside. There's these folds. Okay, I'm gonna close the Bible now. I know you're here, Stark. Watch and learn.
You really do have a death wish, don't you? Oh, wait. Look at this. Look at our shadows. We barely know each other, but hey, when it's right, huh? I'll give you a little tap on the hat when I'm good to go, okay? What the? A million ways to die in the West. Krištofe. Krištofe. Ježiš, tak nedělej za gorku, Krištofe. No tak, ježiš, tak nebuď takový nafukaný. Slyšel jsem fuka? Slyšel jsem fuka? No, fuka. Teď se podíváme na jeho videoblog, který bude na ten samý film, na jaký jsme viděli trailer. Takže všechny cesty vedou do hrobu. Tak. Na. Fuka. Seth MacFarlane je rozhodně člověk, který dokáže být vtipný. Uváděl třeba Oscary nebo natočil komedii Média, která nebyla špatná. A tady se pokouší natočit western, který je současně i komedie. A dopadlo to trochu zvláštně, protože jsou tam sice hodně absurdní vtipy, občas teda i dost sprosté. Občas se zasmějete, ale pak tam jsou dlouhý místa, kdy vlastně nejenže to není vtipný, ale on se ani nesnaží, aby to bylo vtipný a vypadá to jako kdyby na chvíli zapomněli, že natáčí komedii a točí jenom normální western. Je to opravdu takový dost chaotický, ne že by to bylo vyloženě blbý, ale je to strašlivě promarněná příležitost, bohužel. Kde jsi vzal tuhle motorku? To není motorka, to je chopper, dělej. A co se stalo s mojí Hondou? Promiň, ale musel jsem jí rozmlátit. Mohla bys už prosím tě jít? Jsi zraněnej? Možná zlomenej nos, to nic není, dělej, naskoč. Lásko, prosím tě, musíme do p***le, k***a. Lásko, naskoč! Pojď sem. Tak, dělej, šup, naskoč. A čí je vlastně tahle motorka? To je Čopr, lásko. A čí je ten Čopr? Zeda. Kdo je Zed? Zed je mrtvej, baby. Je mrtvej. Jestli jste poznali film, který jsme před chvílí parodovali, nezapomeňte nám napsat na očko.tv a můžete tak vyhrát 2 lístky do Cinema City. A nebo boží dívka. A nebo boží CDčka. A nebo plno dalších božích věcí, které nemáme sebou. Hlavně nezapomeňte koukat na Filmshot každý úterý ve 9:45 na očku. Tak. Denny. To není, ale tak jak to vypadá, to... Jasně.